si to, Nebudeme sami, já myslím, že budeme sami tady úplně. už si to vybaluje. Škoda, že nemám ten rybník hotové. Už to tam dal. No, dělaj. Máš, já to točím. Jo, ty to, netoč to. On tě točí. Netoč to. Neváhej a toč. A je tam. Si tam s tím. Jak to děláš? Ty to zase zneužiješ, že? Potvora chlap toto. Důležité je mě tu klizené, vždycky. A on tě natáčí, jak si tam děláš to, a on to má už dávno ty. No tady já ty ještě ne. Není tam zpět. Ta ryba, teď bude čas. Tak. Kdybyste aspoň chytli toho subce. Hovno. Jak byste měli v pohodě subce. A pojďte hnojňáčci. Sakra, ty žížaly máš. No. Já mám žížaly. A on nemá, já jsem to sbíral na hobby. Nenašel jsem ani jednu. Musíš vědět, kam na ně. Zkus dát Jarinovi žížalu. Však si vezme, to víš, že si vezme, teď já jich tam mám Není třeba na zatím. několik dní. Několik stovek. Takže jsem zjistil, že na žížaly taky jdou. Všechno nejlepší, hnojňáci. Teda, aspoň to bývalo. Já když jsem byl s jedním klukem, tak jak ty,